Měřený signál musíme zasynchronizovat. To znamená, že nastavíme osciloskop tak, aby se zobrazovaný signál na obrazovce osciloskopu nepohyboval. Pomocí horizontálního zesilovače, přepínáním rozsahu volb na dílek, se snažíme zobrazit signál tak, aby byl ve zvislém směru co největší. A pomocí časové základny, přepínáním rozsahu čas na dílek, se snažíme zobrazit jen jednu periodu na obrazovce osciloskopu. U periodického signálu můžeme pomocí osciloskopu určit amplitudu a periodu signálu. Na stínítku obrazovky osciloskopu jsou vyznačené dvě hlavní osy. Osa X, na které se zobrazuje čas v sekundách. Osa Y, na které se zobrazuje amplituda ve voltech. Příklad výpočtu amplitudy a periody. Zasynchronizujeme signál na obrazovce osciloskopu a zaznamenáme si polohu přepnutí přepínače. Časové základny, v našem případě 5 mikrosekund na dílek. A horizontálního zesilovače. V našem případě žádná celá 5 desetin voltů na dílek. Délka jedné periody signálu je 7,6 desetin dílku na ose X. Přepínač časové základny je v poloze 5 mikrosekund na dílek. Délka periody je 45 mikrosekund. Amplituda signálu je 2,4 desetiny dílku na ose Y. Přepínač horizontálního zesilovače je v poloze žádná celá 5 voltů na dílek. Amplituda je 1,2 desetiny voltu.